Už zapínám kotka a svolávám chábry. Dneska všechny v lobby rozcupuje jména habry. Jako každá správná skvadra máme svýho sleta, který kýdá hajky lovky s tím, co není meta. Další teammate v pozadí je ten, co věčně kleje. Každý mu dá report a do proximity sračky vleje. Nesmí chybět ani páčka, prostě běžnej konzolista, aby smok jeho úspěchy svádět na aim assista. Čtveřici uzavírá ten nejslabší článek, když se pouští do klače, vždy dostane přes párek. To by bylo představení naší skvělý crew. A nyní kouknem na to, co zažíváme každou hru. Hned první hra, všem dáváme teror, najednou se ozve kurva, dev error. Pak dostaneš info, že má soupeř HPčko, vystřílíš celý zásobník a dostaneš KOčko. Těžíme z výhody a plný pohody, killujem týpky, který naskáčou do vody. No nic, tak hrajem dál, někdo precision dal, proč se neukázal a už jsme zase down. Papušujem baráka, poslouchám kroky, no a nějakej týpek mi najebe donzad broky. Teammatovi říkám, koupíme loadout, jdeme na ně. On na to, sorry chlapi, já už si koupil zbraně. Poslední tým a děláme z nich magii. V tom přijde zase kam, mám neskutečný lagy. Pro dnešek mám už dost, já pálím tenhle most. A zahoďku to zapnu znovu i přes všechnu zlobu. A jak to máte vy, dejte nám vědět. My jdeme zasu Call of Duty večer prosedět.